Dneska hraju na Blockcraftu a hraju hru, kde náhodný katastrofáře gay. Tak a koukejte to video až do konce a dejte like and subscribe. Hra se začala docela rychle, tak jsem běžel více kraji než oprostřed. A víte, tam se mlátili, tak jsem mlátil taky, protože se nechci být mlácený, abych nebyl, aby nikoho jsem nemlátil. Se zmlácený není dobrý. A pak všichni poskali šípy a luk a lekal tam Ender Dragon. Protože v této to jsem asi říkal na začátku, ale zopakuju to, kterou se náhodně věci. Rychle jsem vešel na sebe, říkal jsem jen sekičku a půl, ale moc život. A to není moc životů, většina šípů dává tak 1, 2, 3 sekíčka, kiska 5 sekíček, a to není tak málo. Menší Enterraken kameta. Tak jsem skočil na tu sochu, abych se schoval. Pak jsem si zkusil, kolik je hráč. A měl jsem nápad, pokusit se cevit. Takže co by se mohlo stát špatně? Trefil jsem půl sekíčka kole, vypakal jsem se netrefil a ochází. A klikám, co mám dělat. Jsem na koni, nekoskanu se kávu a mám sekíčku. Tím pádem nemůžu jen tak si ukepat moc sekíček. Jinak cípnu. A moc jsem nevěděl, jak se koskat ven, tak jsem pokusil skočit na kone vyšší a cesel jsem překvapivě. Tak jsem skočil kávu a zjistil jsem, že štěrky mají menší problém. Fuk, nekoskanu se na zem. Nebo se menší vyvížení a taky jako zablokovaný. To znamená, musím najít takovou cestu, která mi úplně minimálně, maximálně sekíčko, minimálně 0 sekíček. Našel jsem pak cestu a běžel jsem, jako jsem vykal zelený nápis a našel jsem léčičí. Tak jsem mu rychle zmáčil, abych se vyléčil na nějaký hladci, pěkná definitiva, skončila hra. A tak jako skončilo, tak jsem dal kejší hru, jako se koupil kvátky, tak jsem běžel, to se očeknul, že to může se spaknout z mapy, můžeš očeknout. Pak si se ke mně nechal, myslel jsem si neschodý, ale neschodý. A Enter Dragon a láva to skoupal. Možná pokud nápisu asi ne. Já jsem se koukal na itemy, jako se nakonec spojil. Nakonec nebyl luk, ale meč. Ano, přesně meč. A pak jsem běžel člověka zabít, jako jsem zabíjení. Ale já nejsem kopí polkovský, tím jsem se nekoskal ven. On se pokoušel plánit, ale já jsem ho smlátil mečem. Tak jsem běžel, jestli není nějaký hráč. Vezmu si léčení. Běžel jsem, nevyklal hráče, abych nějakého hráče jiného zabil. Tak jsem běžel, nenašel. A uvítal keší hráče, jak pojď. Tak jsem co zabít, co pokázal jsem, že ten kuchový zůstane. A on cipnul, tak jsem trefil tohoto, no málo životu. Umřel Box také instantně, možná by umřel sám. Pak jsem se chvíli zasek. A vezmu štít, abych měl chvíli ochranu. Nikdo neběžel bohužel na mě, jako jsem ale byl úplně na nic. A nemohl jsem zabít keši hráče. Ale aspoň ochrana na chvíli. Aspoň nikdo nekoskal kucha ochranu. Takže pak jsem šel naspoň, vykal jsem léčení. A léčení bych chtěl. Jako aby nikdo neměl. Pak jsem vykal ještě spíty, abych byl rychlej. Spítku, tak jsem vezmu léčení, tak jsem ukvak. Vykal jsem hráče. Chtěl jsem ho zabít. Instantně a on vezmu si léčení. Tak už má asi plný životy, tak pokákám. Nebo jsem mu vykal jako léčení. Tak jsem běžel, docela rychle jsem se koskal z tohoto, pouchnul, spadl, schválené. A já jsem nechtěl skákat, abych se neukrybil životy. Už mám 2 životy, to ne moc. A pak skončila hra. V Cubecraft byl velmi zábavně. Z vás tahle mapa nebo věc.